jihozápadní pohraničí Čech. Tak nás přivítalo na podzim minulého roku. Krása lesů a bohatství potoků. Památky minulosti. Stovky hektarů úrodné půdy stoupající z údolí do věnce kopců a strání. To je však jen vnější tvář krajiny. Tvář, kterou jí dala nevyčerpatelně štědrá příroda České kotliny. Jaká je druhá podoba tohoto kraje? Jací tu žijí lidé? Jaké jsou jejich radosti a starosti? Naše první zastávka u nich je krátká. Úroda byla štědrá. Zima je na krku, všichni spěchají. Nemají čas na filmování. Proč? Zde je odpověď. V našem pohraničí není dost lidí. Desítky rodin by tu našli svou obživu. A zatím půda, vonící podzimem jako krajíc chleba, čeká, až se do ní zařízne bílý nůž plu. Kdy to však bude? Zajeli jsme do Bezdružic a do Kokašic. Tam už našli odpověď. Půda nesmí zůstat ležet ladem. Že je málo lidí? Záleží na tom, jací jsou. A spojili své síly, rozsekne ostří pluhu i ten nejvážnější problém – úhory. Bez konce táhnou se horské stráně. A zatímco v Bezdružicích se rvou s půdou, život na pastvinách zvolna umlká. Pokročilý podzim zahání stáda brnířovských družstevníků stále blíže k domovu. I když podmínky pro rostlinnou výrobu nejsou u nich nejvýhodnější, byli brnířovští za vzorné družstevní hospodaření vyznamenáni řádem republiky. Podívejme se, jak tu uplatňuje své dlouholeté zkušenosti v živočišné výrobě předseda družstva Josef Weber spolu s ostatními družstevníky. To jsou ti noví hospodáři v našem pohraničí. I v jejich družstvu tkví základ úspěchu v lidech. V lidech, kteří milují svou práci. Zootechnik Antonín Ticháček je jedním z nich. Pravidelně se radí s okresním veterinářem Martinem Majnerem. A výsledky? Průměr dojivosti vysoce tučného mléka od jedné dojnice je 4,5 tisíce litrů ročně. Prozatím. A takovými výsledky se ovšem brnířovští mohou klidně pochlubit i na krajských přehlídkách chovného skotu. Zde patří nejen mezi úspěšné vystavovatele, ale často i mezi vítěze. A ještě někdo zná dobře brnířovské. Jsou to domažlické hospodyně, které si pravidelný týdenní trh bez stánku brnířovských už nedovedou ani představit. A jak bohatne družstvo, bohatnou i družstevníci. Dnes už mezi starousedlíky nepoznáš stovky nových osídlenců, kteří přišli, aby si tu založili nový domov. A přece naše pohraničí má stále málo lidí. Kam přišly stovky, je třeba tisíců. A pohraničí čeká.
průmyslový rozvoj státu potřebuje stále více dřeva. Bartoloměj Kugl, Václav Pankrác a Jakub Riederer dělají, co mohou. Ale sami nestačí. Potřebují další pomocníky, aby se proud dřeva ze šumavských lesů nikdy nezastavil. Aby chodské pily v Trhanově ani chvilku nečekali. Zvuk jejich pil se stal nerozlučným společníkem nového pracovníka Miroslava Mlezivy. Soudruh Mleziva tu pracuje teprve krátký čas a potřeboval by šikovného pomocníka do party. Zde je ovšem třeba opravdových mužů. Ale Josef Fábera se práce nebojí. Jen kdyby tu bylo více pracovníků. To je refrén, který tu v pohraničí uslyšíte na každém kroku. Podívejte se do závodu Solo v Sušici. Většina děvčat se teprve nedávno přistěhovala do pohraničí. Mezi nimi i Anička Chaulíková, která obsluhuje plnící stroj. I pracující matky tu nalezly vhodná povolání. A zatímco maminky jsou v zaměstnání, o jejich děti se stará Marie Dvořáčková. Nalezla v pohraničí nejen svůj nový domov, ale i radostné prostředí mezi nejmenšími občany naší republiky. Pro Jarušku Hlouškovou je oblékání panenky ještě hrou, ale pro její maminku v Dýnských Přádelnách je už oblékání lidí vážnou a zodpovědnou prací. A aby byla rodinka úplná, půjdeme se ještě podívat za tatínkem. I on pracuje na závodě. Seřizuje stroje. Domažlický Pragoděv obléká tisíce lidí v naší republice. Zásluhu o to má i nová šička Růžena Věnečková. A pokud nosíte brýle, třeba jen ty proti slunci, jistě se setkáte s prací Václava Zetka z národního podniku Okula v Nýrsku. I zde na vás čekají a udělají vše, aby se vám v pohraničí líbilo. Tak třeba byty. Možná, že v Praze nebo jiném městě nemůžete přijít na jméno bytovému referátu. Zde je malá ukázka, jak se bytová otázka řeší v jihozápadních Čechách. A opravených domků bude přibývat tím více, čím více zedníků přijde pomoci. Je třeba takových pracovníků, jako jsou bratři Miloslav a Vojtěch Spourovi. Pak nebude dlouho trvat a záběry zanedbaných domků budou jen historickým pohledem doby minulé. Takové pohraničí už definitivně mizí do propadliště času. Nové pohraničí už začíná vypadat takto. Tisíce lidí přijíždějí, aby dokončili jeho osídlení. Jsou mezi nimi i manželé Fischerovi z Prahy. Krajina kolem ubíhá, nová, nesvyklá a neodvratně se vkrádá otázka, jaké to bude tam. Cíl jejich putování je kousek cesty za Stříbrem, Pernarec. Jaké budou první dojmy? Přivítání je stručné. Pernarecký tajemník mnoho nemluví. Nepřemlouvá, nepodbízí. Ví, že skutečnost bude mluvit sama za sebe. Přichází vážná chvíle. Okamžik, kdy se Fischerovi mají rozhodnout o svém celém příštím životě. Příští život je nejlépe vidět zde, v kanceláři jednotného zemědělského družstva. Jaká byla letos jednotka, jaké jsou příští plány, jaké je hospodářství. Thank you.
Zdravotnické středisko v obci, to opravdu nečekali. A tady škola. Není sice nejmodernější, ale děti nebudou mít daleko, to je hlavní. Ale co bude s nejmenšími, než vyrostou? I o tohle se Pernarci postarali víc než dobře. Nejdůležitější okamžik ponechal předseda družstva až na konec. Cestu do nového domova. Všechno to tu ještě voní maltou a malířskou hlinkou. Zde tedy budou začínat nový život. Zde si večer co večer po návratu z práce budou vyprávět o svých starostech a radostech. Pod touto střechou budou vychovávat svoje děti. Nový domov. Kolik kouzla v sobě skrývají tato dvě prostá slova. A s nimi je nerozlučně spjat i osud našeho pohraničí. Jeho síla, budoucnost i krása.